Zdraví vás Maldru, dalšího pokračování Far Cry 4. V dnešním díle napadneme pevnost Deplérovu, protože v minulém díle jsme samotného Deplera zajali a předali jsme ho zlatý stezce, tím pádem jeho pevnost je oslabená, my můžeme v klidu zaútočit. No a pak tady pro Longiuse je tady nějaká mise v kopcích, takže po té co dobudeme tu pevnost, tak bychom se mrkli asi k němu. Uvidíme, jak se to vyvrbí. A uděláme si nějaký ten vedlejšáček. Každopádně tady u pevnosti už je nějaký ten sniper. Takže budeme muset jít velmi, velmi opatrně. Nezapomeňte hodit palec nahoru, vpravo dole odběr mému kanálu, vedle odběru kliknout na zvoneček, aby se nepřišli o žádná moje nová videa. A dole v popisku pod videem je odkaz na moji facebookovou stránku, kde je veškeré info o natáčení a kam též vkládám nová videjka. Tak, vždycky musíme mrknout na laser, kam ten opičák zrovna kouká. A když kouká nějakým jiným směrem... tak můžeme pěkně proběhnout kolem něj. Dobře, takže je tady nějaký ozbrojenec. Tady jsou taky nějaký opičáci. Tamhle další sniper. No nezdá se, že by to bylo nějak extrémně chráněný. No, to bychom měli jednu likvidaci. Důležitý je pokilovat prvně ty snajpery. Pozor, pozor, pozor. Ten by mě mohl zahlídnout, to by byl průser. Jo, tady je další ozbrojenec, tak jo. Na jednu stranu bych si mohl vzít ostřelovačku. Ale to ne. Budeme pěkně sneaky píky. A sejmeme ty snipery, protože povětšinou, když sniper začne řádit, tak je to průserový. Natož když ti snipery jsou dva. No opravdu jich tady moc není, takže je to docela v klidu. Sakra, tady si sniper řekl, že... No, tak tohle jsem pohnojil. A už volaj posily. A je to blbý. Lísk tam injekci. Dobře, máme tady dva. Granátek pomohl. Ovšem tamhle je sniper, což je blbý. Dobrý. Aha, tady jsou posily ve formě vrtulníků, no tak to není vůbec dobrý. Dobře, tak pojďte kluci, pojďte. Mám žrádílko pro vás, pro všecky. Jeden se mě snaží obejít, to je krásný. A vrtulník tady myslím pořád prudí taky, ne? Jestli se nepletu. Jo. Ohohoho.
to bude chtít. Za prvý. Zničení poplachu. A za druhý to bude chtít nějaký raketomet. Ten tady asi jen tak nesplaším. Tady je někde poplach. Dobrý. Taky zničeno. Ulelelelelelá, tak na tohle pozor. Paráda. Jeden molotov a je vyřízeno. Tak se mi to líbí. No, ovšem nelíbí se mi teď tyhle vrtulníky. O, do pytle. Dobrá. Tohle už sranda nebude. Dívím se, že cápci nejsou mrtví. Tohle je dost nepříjemný, dámy a páni. Evidentně se nevyplatí spustit poplach v takovéhle pevnosti. No dobře, vrtulníčky tady kroužej. Jak supy, ale... Ty brďo, vedle, ohoho. Tady je cápek buď nade mnou, anebo je dole. Já jak se hnu, tak je po mně. To je v čouru. Já potřebuji bazuku. No, kdyby mě to napadlo dřív. Tyjo, kde je? Ty, on je až tamhle vzadu, jo. Tyjo, ale jako hnojí mě docela dost dobře. Na to, že už mám jen jednu injekci, tak... No, zkusím přeběhnout, ale... Nevím, dámy a pánové, tohle nedopadne vůbec dobře. Tady by mohlo být něco hezkýho, takový výbušný šípy na luku. Jo, to by bylo jiný žrádlo, ale... Nemám. Dámy a pánové, nemám. Celkem je divný, proč tady není? Třeba vevnitř, nějaká bazooka nebo... Někde by se tady mohla válet opřená, co? Útočné pušky, náboje, to je krásný všechno, ale... Jako takový molotov potěší taky, ale... Tohle je taky řešení.
sejmout dva vrtulníky, to nebude sranda. A teď mě napadla ještě jiná prasárnička, teď já vlastně můžu použít trošku silnější kalibr. Hehehe. Tak pojďte kluci, kde jste? Ohoho. To štíplo. Bazuka, bazuka, kde by tady mohla být bazuka? Kuk. Dobře, jako docela to nakoupil. Už se z něj hulí. Tak ukaž se, to je ono. Dobře, jeden je dole. A už zbývá poslední, tady ten. Ohoho, zase to nesmím přehánět. Mě si to vypál, to je ono. Ono by to chtělo ten talent, kdy se takhle při tomhle léčení obnovíte dva sloty zdraví a nejenom jeden. A je to. No vidíte. Ani to nebolelo. Ne, bolelo to hodně. A na ty poplachy si musím dávat sakra pozor. A nebo mít aspoň po ruce v bazuku, jinak. No, budu vědět pro příští pevnost, kterou navštívím. Tak, výborně. Přebijeme a jdeme dále. No, teď tady najdu bazuku někde na dvorku a mě normálně šlehne. Je, on je tady vrtulníček, no tak to je docela paráda, ne? Jo, tady chlapec měl PKM-ko. Tady už zase, o ne, to nechci. Tady už zase oslavují vítězství střelbou do vzduchu. Ale když kolem vystřelím já, tak to už se mi nelíbí. Tak, zničíme propagandu. Pagan bude určitě rád. 41 kousků, potom tady je další. No to bychom mohli vzít molotov, pokud nějaké ještě mám. Snad neuhořím. Jdeme dovnitř. Tak, prodej za 98, doplníme munici za 64, koupíme si léčivo, všecko ostatní, co potřebujeme. Víc toho asi nepotřebujeme a to jest vše. Co se týče pevnosti jako takový. Vyzbíraný by mělo být všecko, jenom tady je myslím truhlica. Takže, vysmahnem ven a tady je malý vrtulníček, který hnedka zužitkuju. Můj nejoblíbenější dopravní prostředek. Snad ho hnedka neutopím. Na to pozor. Jo, nebo ho totálně obrousím. Ale jo, přežil to.
Takže jsme říkali, že teďka půjdeme tady za Longiusem, naším šíleným knězem. Tamhle to je. A uvidíme, co za misi má pro nás on. Nebude to nic tak šílenýho jako dobytí pevnosti. Alespoň doufám. AJ, if any man has an ear, let him hear. Revelation 13:9. I am preparing my sermons. That's a lot of sermons. All mankind will fear. They will proclaim the works of God and wonder what he has done. As for you, there's another lost sheep to track down. Locate him, follow him, and bring back what you find. Dobrá tedy. Takže máme hledat další ztracenou ovečku. Mistra Longiuse. Tak, to malinko odzoomnem, aby jsme věděli, kde ta ovečka vůbec je. Aha, to se nachází kousíček od nás. To je zajímavý. Jsi ji mohl najít sám? Už mu zaběhla jen tady za pahorek. Tak fajn, na určeném místě jsme. Dobře, blíží se pašerák, nesmíme se nechat odhalit. Jo, tamhle, dobrá. Takže, buď ho budeme sledovat na vodním skútru, anebo na to půjdeme trošku... fajnově jác, že budeme ve vzduchu. Jo, chlapec si nabral nějakou eskortu tady. To nás nějak netrápí. A tamhle je, zdá se, konečná. To už se nikam nedostaneš, fešáku, tyjo, a doufám, že tam není ale nějaký podvodní tunel. To by byl dobrý průser. Nebo nějaká jeskyně. Tak, dobře. Teď už máme jenom kilnout pašeráka, což by nemělo být těžký. Pokud mě tady nepřepadnou nějaký nosorožci. No, minule měl pašerák docela armor, takže... dobře, rána do hlavy, to nemohl přežít. Tak. Teď už se jenom vypořádáme se zbytkem bandy. Tamhle se frajer snaží utíct. To je mu, myslím, prdplatný. Tak. Oberte pašerákovo tělo. To bychom měli. A teď už jenom vstoupit do skrýše. Tam asi běžel ten týpek. Rozhlásit, že pašerák je dead. Nádhera. Sakra, tady ještě jeden. A ještě tady je někde schovaný. Kde seš? Tady bude. A je to. Problém vyřešen. Tak se mi to líbí. No a jsem zvědavej, co to bude tentokrát, ale jak znám našeho šíleného kněze, tak samozřejmě diamanty. Co jinýho?
No, slyším nějaký hlasy tady. Někde. No, to je jedno. Vlezem dovnitř. Ťuky ťuk. Kdo je doma? Je jich tady víc, koukám. A poslední fešák je schovaný někde. Tady. Hotovka. A někdo mi jde dozad. Co to je za bordel? To bych nechal teďka být. Mě jde spíš o to, kde je naše zboží. Zbožíčko bude někde tady vevnitř, stopro. Tentokrát jsou to zlatý cihly, zdá se. Ne, diamanty, tak tak. Další ztracené ovečky, jak tomu on říká. No a teď se musíme probojovat zase ven. No, možná bych tady použil nějaký ten granátek. A ještě tady zůstal jeden. Někde. Už se hýbe. A je to. Ale no tak, tuhle zbraň ne. To víte, musíme prohledat. Mají u sebe nějaký ty drogy, kondomy a tak. Když to prodáme, máme z toho hromadu prachů. No, ale vrtulník jsem zanechal někde. Tady dole. Nepletuli se. Teď už jenom vzít krvavý diamanty a odvést je na místo určení, což by právě s vrtulníčkem mělo být úplně easy. Protože minule, když jsem jel autem, tak po cestě tam byl nějaký sniper. Což bylo celkem nepříjemný, ale ten sniper může být i někde tady schovaný. Naštěstí koukám Chajda, kde máme odevzdat naše krvavé diamanty. Je poblíž. Takže easy job. Lisk to tam, to je ono. Dám ju v podíl. Fajn. No a co tady máme teď konc? Popravdě už nic. Je tady hlavní mise Zlatý stezky, ale to nechcu. Já bych možná zaletěl tady za těma chlapcema, kteří nás minule trošičku uspali a odvedli nás někam. No někam, spíš do té arény, kde jsme mohli aj zařvat. Sice Noor říkala, že bychom na ně měli být hodní, ale nevím, nevím. Myslím, že vemu rákosku a bude zle. Ulala, už jsem moc vysoko. Začínají turbulence a pokud budu opravdu hodně vysoko, tak se stane taková ta krásná věc, že vám vypoví motory. Ou. Radši půjdeme níž. Nebudem to nějak dráždit. Pod náma jede nějaká kára. Nezájem.
Každopádně tohleto údolíčko vypadá pěkně, o tom žádná, ale celkem se těším, až budeme zase na nějakým tom novým území. A že bude moc pořádně probádat, prozkoumat, zas tam bude šíleně moc akcí. Určitě mnoho kempů na osvobození a podobně. Tak, výborně. No, tady máme někde bednu. Aha, tak to je ještě jedna. Tak fajn. Zase slyším nějakou tu střelbu. Jak tam po sobě perou nekonečnými zásobníky střeliva. Tady je deník. Deník Mohana Galea, 7 z 20. Dobrá. Tak, hoši. Už bych vás mohl vystrnadit z mýho domu. I still want to shoot you both. Listen, I don't blame you for wanting to put a hole in Reggie here. Don't forget we're trapped in this bloody country, like you, or I'd be nicked our passports, and they're getting us to fuck over folks, like you. And we can't go back to India after that incident with the cow. Cows, right, cows, so many cows. Did you hear this 10 million hits on YouTube so far? Really? Yeah, it was, okay, look, we thought no one wanted to parlay. We didn't think she was gonna throw you in the arena naked. Yes, we did. That's why you bet against him. And we technically bet against him. I was trying to cover the spread, my old China. He means mate. I, however, had no doubt. I bet on you, mate. Check it out. Which I'm more than willing to split with you, 60-40. 40-60. 37. Right. Just take the whole lot. You deserve it. Fighting with your tackle flip-flopping about. Yeah. Oh, very impressed. With his tackle? With his fighting, you tit. He was very gladiator. I would say more 300. I want you two gone. I want you out of my house. I'm taking it back. And if you ever... We'll shoot Donald together. It's Yogi. Smoke? Leave. Right. Just give us a second to pack. Yeah. We're nesters. It's a bit of a mess. Hlavně dávej bacha, aby nám zase něco nevrazili do ramene, když se nebudem dívat. So what used to be here? One of those thinkers? Yes, clever clocks. What happened to it? Now that is a story worth telling. Yeah. Drugs, intrigue, danger, it's all there. I just want the short version. Fine, the short version. We were new arrivals in Kairat. Fresh off the boat, so to speak. Yes, and we were eager to sample the local horticulture scene. Very eager. We were not disappointed. No, not in the slightest. And it was all thanks to a kindly old guru who helped open our minces. Right. That day, we reached a level of herbal nirvana unlike any other. When it was all said and done, we asked the guru whose supplier was. That's when we heard of Shangri-La. Shangri-La. It's like the ghost of ancient Kairat. Ancient Kairat. And yeah, it's more like the ghost that never was. So it's like Schrodinger's cat. Schrodinger's Kairat. Guys, the short version, right? Right, back on track. So the guru told us that he had journeyed to a storied place, and when he was there, he nipped a few buds. This was all made possible through a mystical thanka that hung on this very wall. So what happened to it? It was torn to pieces and scattered throughout Kairat by persons unknown. Yeah, right, but not to worry. The old geezer sold us a map that led to a cave not far from right, here. Right, a cave with a scary door. Right. Really scary. As much as we wanted to chase that dragon, the door had a certain do not enter sort of quality to it. So where's the map? I think we used it as a rolling paper, but no worries. The cave is easy to find. You just head west from it. Yeah, right. And when you find a door with a really scary face on it, you know you're in the right place. Oh, and bring us back a few buds, yeah?
a vykoupnou mě z mýho bejváku. Lol. Tak jo. Pro tentokrát je tam ještě necháme, máme se dostat sem konc. A koukám, tady už jsem byl jednou. Kalinagova moudrost. Už to tam máme objevené. Nevadí, nevadí. Tamhle je bitka, necháme, ať se potřískají mezi sebou. Pro jednou se nemusím účastnit úplně všeho. Máme najít tankku. Nebo spíš alespoň jednu část té mapy, protože je mi jasný, že to bude collectible. Takže najdu jednu část, pravděpodobně se mi někde na mapě ukáže zbytek těch částí a postupně je budu muset poskládat a v tom baráku dávat na tu nástěnku. No a až to bude komplet, že jo, tak mi to něco dá pravděpodobně. Nějaký umístění, nějakou lokaci. Pravděpodobně dokonce to místo, který já, nebo alias tady AJ, hledá. Shangri-La. Nebo jakže to bylo. Tak. Sneseme se dolů. Já nespomínám si, že by tady bylo něco s nějakým divným ksichtem. Jo, to je ta jeskyně. OK. Ajajajaj. Vida, vida. Jovaj. Jo, ono je vás tady ještě víc, tak to jo. Au. Zase z druhé strany. Jo, tady to bylo zavřený, pokud se nemýlím. Tady ta vrátka nebyla otevřená. Přesně, tady jsem vybral jednu druhou bednu. What the fuck? Nějaká změna, to tady odbouchli. Tak jo. Myslím, že si trošku zašplháme. Tak houpy ho. Odpojit, chytit. Nádhera. Teď se potřebuji dostat tamhle na tu druhou plošinu. Odpojit, chytit. Dobře. Jak se dostaneme? Jo, tadma. Fajn, tady jsou vrátka. A já doufám, že tohleto bude dost pevný na to, aby mě to uneslo. Radši si pospíším. Sorry, ale kůže jsou důležitý. Olala. No tady těch opičáků docela dost. Ale tentokrát je nechám bejt. Jo, super. Jo, to je docela velká část. Se zdá, že ty kousky budou jenom 4 nebo 5 možná. Maximálně 6. Ježíš, mám nějaký tetování na levý ruce nebo co? Stačilo skočit? Co to je za výplach, tyjo? No tak já nevím, no asi skočíme. Jo, to jsou dobrý haluze. टांका असंभव को कैसे दिखा सकता है?
इस स्वर्ग का गवाह बनने का सिर्फ एक ही रास्ता है, इसमें रहना। Dobře, prožijeme ráj. Právě jsme prorazili nějaký lávový šutry. Teďka tady proplouváme nějakým tornádem z ryb. Ulela, to jsou dobré halušky. Chlapec asi čmoudil hodně dobrý matroš. No a tak ti dva v tom našem baráku si ho docela vychvalovali, takže... Jo, evidentně to bude... celkem hodně slušný matroš. Shangri-La. यहाँ तक मेरा रास्ता लंबा और कठिन रहा। मैंने बहुत कुछ देखा, किया, लेकिन मैं चाहता हूँ कि ऐसा किसी और के साथ कभी ना हो। लेकिन मैं मूर्ख था, जो सोचता था कि स्वर्ग दुखों से मुक्त होता है। Dobře. Nějaký zbraně máme, nemáme? Asi ne. Pořádně nasaj. Aha. Zdá se, že tady jsou nějaký dravci. A přestává se mě to líbit. Ale pokaždé, když přijdu k nějaký téhle svatyni, tak se pěkně rozzáří. Tady nic. O, do pytle. Tohle se mi vůbec nelíbí. Šír ne bohut khun kharaba dekha tha. Vo ek dusri duniya se tha. Ek rakshak. Jo, takže máme přistoupit k němu, jo. To není moc dobrý. Jo, ha, on je raněný. Tak to jo. Hodně raněný. What the fuck? Ek bhim ke janwar ke daanton se atka. Tak, máme prozkoumat Shangri-Lu. Fajn. Už máme kudličku. Zdá se, že tohle jsou halušky nějakého starého indiána. Nebo domorodce, těžko říct. Tady už slyším nějakou tu bitvu. Ohohoho. Fuj, co to bylo? Šetánu ne Shangri-La pro akrmán kia. Iz dhrti ki nahi. Saaf man ki nahi. Koji khod ya koji čiz apne liye Shangri-La ko čurana čahti thi. Koukám zvířata bez hlav. Fajn, začíná to být slušný psycho. Dobře, budeme pokračovat dál. Wow, dobře, dobře. Šír mort ke mu se lot aya. Měří zindagy bčáne ke lije nahi, balke ek sehyogi pane ke lije. Shangri-La Tiger. Namířte na nepřítele a stiskněte kolečko, tím jej zaměříme. Tiger začne na váš cíl útočit. Tiger dokáže nepřátele vycítit a stát se pro ně neviditelným. Pěkné. A co seš ty za frajera tady? Jese svark ke naše me čurou. Jo, to je nějaký těžký slow motion, tyjo. Tady z něj cáká krev. Ale
Čas se zastavil. No, my každopádně musíme najít nějaké dvě. Ackerman. Ackerman. Výborně. Jednoho z nich máme. Chlapec byl trošku raněný, což je blbý. No, já potřebuji jít tadma. Wow, někdo mě spozoroval, ale kde, odkaď, co? Netuším. Tak, tak. Výborně. Z papky je všecky. Tak se mi to líbit. Mě zajímá, jestli nějak můžu bojovat, nebo jestli ten nůž mám prostě jen kvůli tomu, abych ovládal toho tygra. No, máme roztočit modlitební mlýnky. Jo, F-kem likvidace. Dobře, takže zdá se, že tohle nebude vůbec žádná sranda. Musíme toho tygra používat opravdu s opatrností. To jsme zase tady. Tak. Dobře, chlapci po nás jdou, zdá se. Tak, pojďte. Takže když tygrovi pomůžeme, tak to přece jenom můžeme nějako zvládnout. Půjdeme teda zprava tentokrát. Byly obrovské. Tak jo. Krása. No a jak roztočíme ten mlýnek? Jo, takhle. Wow, moc pěkný. Fajn, ale co to udělá ten mlýnek, netuším. Tamhle se něco objevilo a pravděpodobně to vyžene ty duchy.
všecky pryč. Tak jo, teď to hlavně nesmím pohnojit. A tak krásně, jako jsem osvobodil tenhle ten mlýnek, tak doufám, že osvobodím i tento. Se to trošku jakoby... na tom steltu zapracovat. Krása. To je ono. Výborně, ty kříku, pojď. Dobře, likvidace. Jo, dobrý. Ještě tady zůstal jeden. Ale jako pokud mě tady sejme při animačce, tak to je hodně trapný. Jako tygře, snaž se. Chraň mě trochu. Ale zvon nezvoní to. Potřebuji se vyléčit. Křupy křup, to je ončo. A můžeme jít dál. No dívím se, že tam jsou furt další, ale prdím na ně. Pokud je tam nějaký baganec a pořád se tam objevují další a další, tak s tím nic neudělám. Já se spíš potřebuji dostat sem nahoru a doufám, že tady nebude už žádný odpor. Wow. Tak přesně tady tohohle démona, s tím jsme bojovali i ve Far Cry 3, nebo něco podobného takového obrovského to bylo, akorát měl jinou masku. Zaměřte spalovače pomocí toho, jasně, tygr odláká pozornost spalovače a jinak ho musíme sejmout ze zadu, když nedává pozor. Spalovač je tady jenom jeden, nebo jak? Aha, dobře. Tak jako spalovače jsme sejmuli relativně dobře, ale má tady hromadu těch opičáků kolem sebe. Teď zase musím zvolit dobrou strategii. Tak, ty kříku, to je ono. Tak, tady bychom likvidaci měli. Tak, vyléčíme se. Likvidace. Další hod. A je to. Ano, pěkně, srovnej si ten prstíček. No a teď se musíme dostat nahoru. To bude docela sranda, protože absolutně nevím jak. Paráda. Tak na tohle hodně velký pozor. Objevili se spalovač, okamžitě tygra.
किया करते थे। उनकी दवानियां धरती से बुराइयों को दूर करती थी। वो मुझे चेतावनी देते थे, तुम अपने माता पिता का कहना नहीं मानोगे तो घंटियों की दवानियां तुम्हें ढूंढ लेंगी। मैं उनसे बहुत डर जाता था। इस भय का शिकार मैं अकेला ही नहीं था। दोबरा Zabimbalo a duchové jsou pryč. Zas něco do mě napumpovali. I'm okay. He walked in holding a banker. Right. And then you put it up in a frame here and then curled up on the floor for a kip. Yeah. You would have tried. You're speaking a weird language. What happened? I don't know, but it was fucking weird. Was that here when you moved in? Oh. This? I was told that it's a Gale family heirloom, been passed down for generations. Did I not mention that earlier? No, you didn't. Oh. Did ask for the short version. Right, and we asked you to grab some of that wacky back here, eh? Did you find any? I was a little busy. Right, but that's good. No worries. Next time. But if you do come across that fanker, keep us in mind. Right, well, we're off. We'll send someone back here to clean up the rest of our shit, alright? Alright. Toodles. Tak, fajn. Příchod ochránce mise dokončená. Když se na to tak dívám, 1, 2, 3, 4... Asi 5 částí. Jo, 5 částí by tam mělo být. Fajn. Galeův dům je nyní náš, od majordoma můžete nakupovat předměty k jeho vylepšení. Paráda, aspoň budeme mít za co utrácet prachy. No, jak ta barabizna vypadá teď konc? Žádná sláva. Jo, máme najít další nějaký ty tangy, aby jsme to mohli to navštívit. Koukám, tady v téhle oblasti mojí jsou dvě. Takže si ještě můžeme dát dvě takovýhle vejlety. Dva takovýhle. No vida. Tady to vůbec netroškaří. Svatyně, fontána, obchodní stanice. Vylepšení exteriéru, interiéru. No páni. No ale jak říkám. Aspoň bude za co utrácet a gyrokoptéra. Tak to 100% beru. To 100% beru, dámy a pánové. Gyrokoptér není nikdy dost. A dokud mám prachy, tak budu utrácet. Fontánu si koupíme taky. Sice nevím, k čemu je, ale OK. Spíš možná, abychom tady nezařvali žízní. Pokud ta fontána nechrlí náboje, tak... Jo takhle, skevlárek tady je. Tak to jo, to se mi líbí. No, teď bychom mohli třeba... Kolik máme? 800 táců, takže dáme obchodní stanici. Proč by ne? Budeme tady moc prodávat, nakupovat a podobně. V podstatě tady z toho bude jeden takovej soukromý tábor. Vylepšení exteriéru. No aspoň bude vypadat trošku k světu, nebude zarostlá nějakou tou trávou a podobně. No, vida.
Hnedka ten baráček vypadá líp. Interiér, ten samozřejmě nesmí taky zahálet, jako aby jsme tady měli takovej bordel po těch dvou vagabundech, tak... Olala, novida, mnohem lepší. No, zas tak mnohem ne, ale aspoň je tam uklízí, no. Destilérka, jo. Sakra, co dává destilérka zač. Zahrada, jo, tak ta bude dobrá asi určitě v tom, že tam budou různý druhy kytek. Tu bych možná koupil. Je třeba tady budou zelený kytky, červený kytky a takhle, čistě teoreticky. Yes! Tak to je nádhera, dámy a pánové. V podstatě stačí přijít tady do zahrádky, pokosit to tady. A budeme mít injekcí, aleluja, aleluja. Nějaký zelený listy, bílý asi necháme bejt, ale tak jo, tak je vemem. S takovouhle nám dojde místo v batohu. No, kolik máme? 277 táců. Vnitřní osvětlení? Ne, mě zajímá, k čemu je ta destilérka. To si vemu určitě. Pravděpodobně je dost možný, že to bude doplňovat palivo do plamenometu, ale... to si nejsou opravdu jistý. Molotovy, no jasný, tak to jo. To je dobrá věc. No a na zbytek budu muset našetřit, dámy a pánové. A i když v podstatě... Jo, vypadá to tady krásně. Akorát teda nevím, jestli jsou slepej. Nějak tady nevidím tu prodejnu. Hleda, že by byla někde tady nahoře. Jo. Dalších 100 táců získáme prodejem nějakého bordelu. Tady máme hromadu červených listů a podobně. Zabírá nám to docela dost. Když prodám celý balíček, já nechci úplně prodat všecko. Jenom pár. Aby jsme měli 10 a 10. Fialový list. Taky 10. Jo, to bude ideálka. No a ještě bychom mohli přiřadit nějaký ty dovednostní body, že jo. Lovecká injekce, injekce přežití, injekce soustředění. Já jsem říkal, že chci 100% to rychlé přebíjení. Za ty 4 body. To si neodpustím. A nějaký ty injekce bychom mohli dát. Je to jenom za jeden bod. Tak proč by ne? No vida vida. A na všecko ostatní už potřebuju 2 body. Zatím to teda žádnou. Jo takhle, tady jsou ty injekce. Zatím to žádnou nevykraftilo. Aha, to já si budu muset vyrobit. Jo takhle, aha. Tak to jo. Chápeme. Dobrá, dámy a pánové. Já si myslím, že asi víc toho nevytřískám. Přestože jsem 100 000 získal prodejem, tak na nic jiného už nemám prašule. Nevadí. To by bylo pro dnešní díl všecko. Tímto se s vámi loučím a u dalšího pokračování Far Cry 4 se budu těšit. Čau.